Projekt HAN 2020 běžně řeší mezinárodní konzorcium složené z více partnerů vedených koordinátorem. V projektu se však mohou objevovat i další subjekty. Jedná se o takzvané třetí strany. V této kapitole si vysvětlíme, s jakými třetími stranami se můžete v projektech HAN 2020 setkat a jaké jsou jejich charakteristické znaky. Nejzásadnějším rysem třetích stran je, že nepodepisují grantovou dohodu a nejsou tedy plnohodnotnými členy konzorcia. Za své třetí strany je téměř vždy zodpovědný ten partner, ke kterému se daný subjekt váže. Zároveň je nutné si uvědomit, že pro náklady třetích stran platí obecná i specifická pravidla uznatelnosti stejná jako pro partnery projektu. Evropská komise je definuje v článku 6 grantové dohody. Mezi třetí stranou a jejím partnerem v projektu by také vždy měla existovat smlouva, která bude popisovat jejich práva a povinnosti, včetně například ošetření duševního vlastnictví. V projektech HAN 2020 se mohou vyskytovat následující typy třetích stran. Subdodavatel a dodavatel, propojené třetí strany, nepeněžité příspěvky třetích stran za úplatu nebo zdarma a mezinárodní partneři, kteří nemají nárok na financování od Evropské unie. V případě, že to výzva výslovně povolí, můžeme do projektu zakomponovat i finanční podporu třetím stranám od partnerů konzorcia. Toto takzvané kaskádové financování ale není předmětem této kapitoly. Třetí strany si nyní detailně charakterizujeme. Subdodavatelé a dodavatelé zboží a služeb si jsou typově velmi podobní. Tyto dva druhy subjektů jsou jediné, které nevyčíslují v projektech HAN 2020 své náklady, ale za své služby fakturují partnerovi cenu, jejíž součástí je zpravidla i obchodní marže. S tím souvisí i nejzásadnější podmínka, kterou musí příjemce dodržet ve vztahu k oběma typům subjektů. Tou je nutnost provést řádné výběrové řízení, které prokáže nejlepší poměr mezi kvalitou a cenou a proběhne v souladu s národní legislativou a běžnou praxí organizace. Mezi dodavateli a subdodavateli ale existují i zásadní rozdíly. Tím nejdůležitějším je, že subdodavatelé se na rozdíl od dodavatelů zboží a služeb podílejí na projektových pracích. Aktivity, které budou realizovány subdodavateli, je tím pádem nutné plánovat již do projektových návrhů. V případě, že je návrh projektu úspěšný, naplánovaná subdodávka se stává součástí přílohy 1 grantové dohody. V případě, že v době trvání projektu vznikne situace, kdy je potřeba zahrnout předem nenaplánovanou subdodávku, měl by partner prostřednictvím koordinátora kontaktovat příslušného projektového úředníka Evropské komise. Ten může ve výjimečných případech rozhodnout, že stačí takzvaný zjednodušený schvalovací proces. Ve většině případů však budete muset vaši grantovou dohodu formálně dodatkovat a novou subdodávku tak do projektu oficiálně přidat. Dále je důležité si uvědomit, že subdodávky mezi partnery projektu nejsou povoleny. Dodavatelé zboží a služeb se od subdodavatelů liší zejména tím, že se nepodílí na projektových pracích. Nejčastějším příkladem dodávky mohou být náklady na pořízení spotřebního materiálu, náklady na auditory vydávající osvědčení o finančních výkazech, náklady na zajištění místností či catering pro projektová setkání nebo náklady na ochranu duševního vlastnictví. Z tohoto výčtu také plyne, že dodavatelé nemají, na rozdíl od subdodavatelů, vlastní nákladovou kategorii. Náklady na dodavatele zboží a služeb řadíme do kategorie ostatních přímých nákladů. Oproti subdodavatelům mají dodavatelé tu výhodu, že náklady na jejich pořízení můžeme započítat do celkové částky pro výpočet 25% pevné sazby nepřímých nákladů daného partnera. Dalším typem třetí strany mohou být propojené třetí strany, takzvané linked third parties. Jedná se o subjekty přidružené nebo ty, které mají na příjemce právní vazbu, například mateřská a dceřiná společnost či asociace a její členové. Zásadní charakteristikou je, že tato právní vazba musí být dlouhodobá, nikoliv vytvořená pouze pro potřeby projektu. Na rozdíl od subdodavatelů a dodavatelů, propojená třetí strana funguje pouze na nákladové bázi. Náklady jsou zaneseny pouze v účetnictví této třetí strany, nikoliv v účetnictví partnera. Své přímé i nepřímé náklady vyplňuje do vlastního finančního výkazu. V případě nutnosti předkládá také své vlastní osvědčení o finančních výkazech. Propojené třetí strany, stejně jako subdodavatelé, pracují na projektových pracích a musí být naplánovány v projektovém návrhu.
Je-li to nezbytné pro projekt, mohou příjemci v projektu využít také nepeněžité příspěvky třetích stran, takzvané in-kind contribution. Nejčastěji se jedná o situace, kdy subjekt zapůjčí příjemci své zaměstnance nebo specializované zařízení. Toto zapůjčení může proběhnout zdarma nebo za úplatu, kdy třetí strana za své služby partnerovi fakturuje. A náklady jsou tak zaneseny v účetnictví příjemce i třetí strany. Dále musí být naplánovány již v projektovém návrhu, a tedy vyjmenovány v příloze 1 grantové dohody. Na rozdíl od propojených třetích stran se tyto nepeněžité příspěvky nepodílí na projektových pracích a netvoří ani samostatnou nákladovou kategorii. Poslední, nepříliš častou třetí stranou v projektech H2020 mohou být tzv. Mezinárodní partneři bez nároku na financování od Evropské unie. Například tedy partneři ze Spojených států, Japonska nebo Číny. Své aktivity si musí hradit z jiných zdrojů a nemají povinnost reportovat své náklady komisi. Byť jak jejich aktivity, tak předpokládaný rozpočet musí být popsány v přílohách 1 a 2 grantové dohody. Shrnutí problematiky třetích stran je uvedeno v této tabulce.